Dobrý den, přátelé, je to neuvěřitelný, ale sen se stal skutečností. Show je tady každý večer. Takže, když byste náhodou chtěli se dostat do naší show, tak můžete buď přijít do divadla, ale taky se tam můžete dostat prostřednictvím sociálních sítí a to vám jde velmi dobře. Takže facebook.com/show Leoše Mareše a nebo hashtag na Twitteru, hashtag show Leoše Mareše a tam můžete napsat cokoliv, nějaký dobrý tweet nebo nějaký dobrý koment. No a my vás vybereme a budeme vás citovat v našem programu. Takže děkujeme moc už teď dopředu za spolupráci a jenom připomínám, vím, že to je nezvyklý, ale tahle show běží pozdě večer na Primě každý den. Nevím, jak to asi zvládneme. Asi se zabijeme. Čau.